Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude taková jakože soutěž, kterou mi vlastně poskytl Brandnews, protože dostala jsem e-mail, že blogerkám posílají na testování nějaký nový krém od Avonu, takže budeme mezi prvníma testovat. No a poslali nám teda dva kousky a jeden teda pro nás a jeden můžeme někomu darovat. No a já to teda chci věnovat do soutěže. Je to teda tenhle ten krém Avon Nutra Effects a je to teda pro tělo, tvář i ruce. Prostě je to na celé tělo takovýhle krémik veliký, je to docela veliký. Já mám teda svůj tady. Je takhle. Je takový možná trošku hutnější, nevím. Takový, no, hutnej trochu je. Voní moc pěkně, jenom na můj fokus jako trošku silně, protože tady ty avoňácký krémy prostě takhle voněj. A ne vždycky mi to úplně příjemný. Tady to, no, snad to snesu. Prostě si to vyzkoušet, jestli mi to bude vyhovovat. Je to příjemný, rychle se to vpíjí. Zatímco takhle, jo, to je moje první zkouška na ruku. No. Jako hezky se to vpíjí docela. Nemusíte matlat, že byste tam měli takovou jako bílou stopu, prostě hezky se to fakt vpilo. Ale když se to takhle nanese, tak to nevoní až tak, tak silně, tak dráždivě, jako je z toho kelímku to cítit, no. Ale takhle to moc příjemný, fakt hezky to hydratuje, není to nalepivý. A rychle se to vpíjí, co takhle jako na první dojmy. No a vy teda ho se mnou můžete vyzkoušet taky. Takže budete testovat a pak se vyplní za 14 dní nějaký dotazník a všichni, kdo ten dotazník vyplní, tak se můžou vlastně se automaticky zapojují do soutěže o 5 Glensboxů zdarma. Takže kdo to vyhraje, tak já mu pak přepošlu, když tak ten dotazník mě ho určitě pošlou. takže to pak přepošlu výherci, výherkyni spíš. No a mně to přišlo jako soutěž hrozně málo, takže jsem k tomu vybrala ještě pár věciček k tomu, abych vám udělala třeba radost. No a jako první jsem tady vybrala tady tu rtěnku od Essence. Koukala jsem, že mají nový obaly, který jsem teda fakt hrozně líbí, jsou takový jako průhledný. A tohle je teda odstín 02 Cute Nude. A je to taková, já vám to jenom otevřu, nebudu vám to svočovat. Je to taková, no jo, nude. Je to pěkná nude, jako i mně se líbí. Já takovýhle odstíny dotinek mám moc ráda, takže snad se bude hodit i vám. Nechtěla jsem vybírat žádnou divočinu, aby to prostě bylo nositelný. Tohle určitě nositelný je. Jako další tady mám teda tušku Narty od Essence. Tohle je v odstíny 06 Satin Mauve. Je to tady ta ořezávací, není to vysunovací, ale já mám tušky od Essence hrozně ráda. Je to taková fakt krásná mauve, já mám tady tu barvičku úplně nejradši. Mám nějakou jako podobnou. Já myslím, že to je jako i docela totožný odstín s tou, kterou mám od Essence taky. A taky je to taková mauve a je úplně perfektní, takže snad bude i tahle ta perfektní. Pak tu mám lak na nehty. Takový krásně živý kačkovej. Je teda od Miss Sport, takovýhle nádherný růžovoučky. Já myslím, že na léto úplně suprový. Tohle teda odstín 065. A jako já laky od Essence mám docela ráda, teda Essence. Od Miss Sporty mám docela ráda. Vypadají na nechtě moc hezky a jsou takový jako hodně lesklý a to se mi hrozně líbí. A tady ten je taky moc pěkný. Takový fakt letní. Pak tu mám takovouhle krásnou řezenku, která se mi líbila už jenom podle toho obalu, která je krásně mentolový. To je prostě nádherný obal. Jako váhala jsem si teda do soutěže nebo si to vyzkoušet, ale pak si když tak pro ně skočím, uvidím. Ale strašně se mi líbil ten obal už jenom. To je nádhera. Má to takhle mentolový obal, tady to má jako look s kočičími očičkama. A je teda, měla by normálně černá. Mně se líbil i docela ten kartáček, já nevím, jestli vám to rozdělávat. No jako rozdělám, ale nebudu vám ho jako zkoušet. Ten kartáček je takovej fakt jako zajímavý. Já myslím, že by mohl dělat fakt hezký řasy, mě jako na první pohled se mi líbil. Je teda silikonovej, není to klasický kartáček, ale já myslím, že bude vypadat jako superově. Takže když tak, kdo to vyhraje, dejte mi třeba na e-mail nebo někam do zpráv vědět, jestli je to fakt dobrý, jestli si to mám koupit taky. Protože to se mi fakt jako hodně líbí, už jenom ten obal je nádherný. No a jako poslední věc, teda nekosmetická,
A já jsem právě teďka v týdnu objednávala si nějaký vosky zase od Yankee Candle, protože měly letní výprodeje. No a rozhodla jsem se vám teda s těmi objednávky jeden darovat. A tohle je teda tohle je vůně Pink Dragon Fruit, takže tady to takový to ovoce. Voní to krásně, je to takový hodně sladoučký, já nevím, co mi to připomíná. Prostě je to ovocná vůně tady ta. Já jsem nikdy tady tohleto ovoce neměla na jídlo, takže nevím, jak to chutná, jak to voní, ale ten vosk voní moc hezky. Pokud máte rádi takový ty hodně sladoučký vůně, tak to bude určitě pro vás. Takže takhle. Vosčíček. No a tohle je teda všechno, co mám vědnout do soutěže. Soutěž bude trvat teda do pondělka, do večera. A večer teda vyhlásím výherce, kterým pošlu teda všechny tyhle věcičky. A určitě budu ráda, teda, když mi dá pak vidět, jaký třeba ten krémik je, jak mu vyhovuje jí. Jak vám bude prostě vyhovovat, takže mě to docela zajímá, jestli se třeba budeme shodovat s tím, jak to vyhovuje mě a jak bude vyhovovat někomu z vás. Takže a podmínky soutěže jsou teda do komentářů napsat, co jste dělali v létě nebo co ještě plánujete dělat do konce prázdnin a taky mi tam připojte váš e-mail. Takže tohle je teda všechno, co musíte splnit, jenom komentář a e-mail, to je všechno, žádný sledování po vás nechcu. Tohle je teda všechno, takže těším se, kdo vyhraje. V pondělí teda vylosuju nějakýho výherce, nějak náhodně, ještě nevím jak. Nějak to prostě udělám a těším se na losování. Takže já doufám, že se vám teda soutěž líbí, že se zapojíte a těším se vám zase u dalšího videa. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj!